Vážení podnikatelé, co si představíte, když se řekne věrnostní program, každá desátá káva zdarma, nebo jeden bod za jeden litr benzínu a pak sleva na autíčka, nebo klubová karta, která zaznamenává nákupy a nabídne vám katalog s hodným zbožím, nebo systém, ve kterém automaticky dostáváte 10% slevu. Firmy do věrnostních programů investují, a to jak při zavádění programů, tak i při jejich udržování a rozvoji. Část nákupů investují zpět do věrnostních programů, aby se klienti cítili odměňováni. Každá větší firma to dělá. Zmenšují se výdaje na reklamu a zvětšují se výdaje na tento typ marketingu přes věrnostní programy. Proč se toto děje? Protože to funguje a velmi dobře. Chci vám představit věrnostní program, který umí toto vše a navíc, jako jediný věrnostní program na trhu, vám kromě odměňování dobrých zákazníků i vydělává. Je to jednoduché. Zapojíte se do tohoto sdíleného cashback programu. Sdílený program znamená, že jej používají desítky tisíc firem na celém světě a 2300 firem v České republice. A právě toto sdílení vám vydělává. Jak to funguje? Zákazníkovi dáte takovouto kartu s vlastním logem. Při nákupu dostává cashback, peníze zpět a body na další slevy, jak u vás, tak u firem, kde mají stejný věrnostní program. Zákazníkovi při nákupu přijde SMS, kde se dozví, kolik peněz a kolik bodů získává. Tato SMS-ka dělá se zákazníky divy. Chtějí dostávat častěji a také se s ní chlubí svým známým, kteří pak kartu chtějí také. A jakže vám to vydělává? Za prvé, vám to přidává nové zákazníky, protože i jiní podnikatelé rozdávají věrnostní karty svým zákazníkům a posílají je nakupovat k vám. Jak se to děje? K tomu se ještě dostaneme. Za druhé, vám program vychovává lojální zákazníky. Běžný váš zákazník nakupuje sice u vás, ale nemá žádný morální problém koupit vaše zboží kdekoliv, kde se zrovna nachází. Tato karta řadu vašich zákazníků zdrží od takovýchto intuitivních nákupů jinde a raději si počkají, aby dostali zmíněnou SMSku a členské výhody u vás. Za třetí, vám tato karta přináší dodatečný příjem. Když dáte svému zákazníkovi tuto kartu a on s ní nakupuje u dalších partnerských firm, od pohonných hmot přes energie, léky, potraviny, módu, opravy aut, cestování, elektroniku, dárky a tak dále, tak z každého takového nákupu vám jdou provize. A jak dlouho se toto bude dít? Dokud zákazník bude nakupovat? Kdy přestane nakupovat? Kdy lidé přestanou chtít být odměňováni za své nákupy? Kolik vám taková vydaná karta může přinést? Tak kromě toho, že to je vaše reklama, kterou zákazník ukazuje v jiných obchodech, ukazuje ji svým známým, když se chlubí SMS-kou, tak na dodatečných provizích vám jeho karta může přinést desítky korun měsíčně. Například při ročních nákupech takového klienta, který utratí 60 000 korun s touto kartou, vám přijde 600 korun, tedy 1%. Pokud jste schopni rozdat 1000 takových karet, pak může být váš každoroční dodatečný příjem 1 000 × 600 korun a možná jsou vašimi zákazníky firmy, které můžou na kartu nakupovat násobně více. Kdyby se vám povedlo rozdat 2000 karet a zákazníci by kartu aktivně používali, tak tu hovoříme při našich číslech o roční částce 1 200 000 korun, což by pro většinu malých obchodníků mohl být větší příjem, než je jejich zisk ze samotného podnikání. A nutno dodat, že takový příjem bude chodit, i kdybyste svůj obchod museli zavřít, třeba kvůli konkurenci nebo kvůli tomu, že nemáte komu byste je předali. Tento cashback program, konkrétně předání karty zákazníkům, vám umožní zhodnotit to, co jste roky budovali. Vytvořili jste si síť zákazníků, kteří vám zajišťovali živobytí. Nyní můžete zákazníky odměnit touto kartou a vaše živobytí nebude už stát jen na vašich tržbách, ale také na nákupech vašich zákazníků jinde. A třeba i konkurence. Ano, i konkurence, která je zapojena v tomto cashback programu, vám bude platit za to, že tam chodí zákazníci, které jste svou kartou oslovili dřív než ona, ta konkurence. Dodá svému zákazníkovi dřív svou kartu, ten pak bude dostávat provize z jeho nákupů navždy. Jak jde nakupovat? V České republice je v programu zapojeno 2300 firem, od těch malých až po řetězce a každým dnem přibývají. Už jen proto, že kartu dostávají hromadně fanoušci fotbalové Slávie nebo hokejové Komety nebo fanoušci MotoGP, zájem projevuje mnoho dalších klubů. Proč?
protože jejich fanoušci mají výhody a kluby 1% z každého jejich nákupu. Do cashback programu se rychle připojují také e-shopy. Jejich obrat rok od roku roste. Jde jak o menší e-shopy, tak o velké, jako je Booking.com, eBay, Mol.cz, Kasa.cz, Baťa, Deichmann, Dr. Max, Tescoma a tak dále. Je možné, že část vašich zákazníků si k vám chodí prohlédnout zboží a pak ho pořídí na internetu. To se děje čím dál častěji a těžko proti tomu bojovat. Jediné řešení je, že vám ten e-shop zaplatí za to, že vás použili jeho zákazníci jako výkladní skříň. Chtěli byste, aby vám za to zaplatili, tak přesně toto tato karta umí. Partnerský e-shop totiž zaplatí 1% tomu, kdo mu vědomě či nevědomky pošle svého zákazníka s kartou. Je naivní se domnívat, že kdybyste zákazníkovi snesli modré z nebe, že nebude nakupovat online. Ale když už to tak je, tak ať tam aspoň předloží kartu od vás. Toto je pro vás takové malé bolestné, ale také odměna za to, že jste měli odvahu zákazníka vyslat do světa se svou věrnostní kartou. Už tedy víme, že je kde nakupovat a že partnerů malých i velkých rychle přibývá. Také víme, že kdo dá zákazníkům svou kartu jako první, ten bude dostávat provize z jejich každodenních nákupů i mimořádných nákupů. A teď ještě otázka. Jak zajistit, aby vaši zákazníci kartu opravdu používali? I to máme vyřešené. Zákazník dostává standardní e-maily o novinkách, ale také hned na úvod dostane dárek, který, když si vyzvedne, má hodnotu 1000 korun. Dostává průvodce, který ho během 7 týdnů naučí kartu používat, a to přirozenou a motivační formou. Zákazník se dozví i od dalších zákazníků, kde a kolik jim karta ušetří, či kolik jim přinese peněz zpět. Zjistí, jak je to jednoduché nakupovat s kartou online. Zjistí, že nejjednodušší je mít v mobilu bezplatnou aplikaci, kde vidí obchodní partnery v jeho blízkosti, kde také vidí, jak se mu hromadí peníze a body a vše potřebné. Navíc takto do mobilu dostane svou, vaši kartu, takže i kdyby ji zapomněl, může ukázat mobil, a kdyby zapomněl i to, tak díky naší 7-týdenní péči se dozví, že stačí říci u obchodníka své telefonní číslo a dostane peníze zpět. Zákazník tak jednoduše zjistí, a my mu to opakujeme, že za rok jde o 1000 korun zpět a 10 000 na další slevy. Naučí se, jak tyto slevy získávat a pozor. Nakonec o něch 7 týdnů je zákazník motivován i k tomu, aby kartu doporučil svým známým a z toho opět máte provize vy, kteří jste tomuto zákazníkovi kartu dali. Jaký je závěr? Neváhejte, staňte se partnerem cashback programu, co nejdříve. Protože když dáte klientům kartu jako první, tak systém si pamatuje, že to 1% z jejich jakýchkoliv nákupů patří už věčně jen vám. Každým týdnem přibývá těch, kteří vám můžou říci děkuji, cashback kartu už mám. Vím, že mnozí Češi nemají rádi rychlé rozhodování, ale v tomto případě zkuste udělat výjimku, protože je jen otázkou času, od koho dostanou vaši zákazníci cashback kartu. Od vás.